Přátelé, nedávno jsme se zúčastnili s videem o Jižní observatoři. Evropské Jižní observatoři v La Silla v Chile, soutěže, kterou pořádala Evropská Jižní observatoř. Nevyhráli jsme, je nám to velice líto, protože hlavní cena byl zájezd do Chile na všechny ty observatoře jejich právě v průběhu toho zatmění, které bude letos v létě. Ale jelikož jsme skončili druzí, pamatuju si to dobře, tak nám přesto Evropská Jižní observatoř poslala nějaké dárečky. A my jsme se rozhodli, že je otevřeme před kamerou. Jelikož nemáme kudlu žádnou, jsme trošku nedomysleli. A ježiš, o, díky. Díky, Liburem. To nebylo potřeba. Asi ne, no. Aha, tak jsem opravdu zvědavý, co tam je, tyjo. Bude kalendář. Dostali jsme kalendář. Možná. Pravděpodobně. Ještě tady, pěkně. Jsem zvědavý, teda. Dostali jsme kalendář. Na titulce tohoto kalendáře je budoucí observatoř na vrcholku Cerro Amazonas, na který je vidět přímo ze Cerro Paranal, na kterém je ona krásná velká observatoř. A tohle to teda není fotografie, to je rendering. Ona ještě nestojí, ta observatoř. A uvnitř, co máme uvnitř? Fotky, obrázky. Vesmírné hurá. Vesmírné hurá. Únor. Je tam i únor. Březen. Mám podezření, že tam bude víc měsíců, než jsem si původně myslel. Květen. Jsou tam, tyjo, tohle je Alma. Nádhera, nádherná fotografie Almy. Tak tento kalendář opravdu miluju. Hurá. A je tam včetně měsíčních fází. Jo. Což je bomba. A tady je třeba velký VLT na Cerro Paranal. To je fotografie pravděpodobně. Nevím, kdo by se s tímhle renderoval. Hurá. Lajzry. Cerro Amazonas. Cerro Paranal. Oni na to Cerro Paranal jsou docela hrdí. Tohle je... Jaký? Nevím, to je to La Silla? Jo, to bude, podle mě. To tak vypadá. Nádhera. No, krása. Konec. Ale to není vše. Máme krásný kalendář. Konec, ale to není vše. To není konec. Je to konec, ale není to konec. Máme ještě druhou krabicu. Teď máš čest, tu čest máš ty. Děkuji. Vždyť nerozeser to, jo. Teda nějak rozhodnu. Super. To je taková krásná nálepka ESO, jako oni mají i svoje pásky. Mm-hmm. To je velká firma. To bude známá firma nějaká. Wow! Popcorn! Popcorn. Bude hrneček. Ne! Šepica! Šepica. Šepica, ta je pro Jiříka. To pravítko, krásné pravítko, vesmírným hurá. To je celá mléčná dráha, tak jak je vidět ze země. A tady vlastně na tom pravítku od 0 do 30 vidíme, jak je velká mléčná dráha. Je velká přesně 30 cm. O tom jsme točili jeden díl, můžete se kouknout. Ano. Dále zde máme pohlednice z vesmíru. až budeme tady to... v jaké mlhovině? Ano. To je pravděpodobně, to jsou různé pohlednice, to je, rozbalíme za chvilku. Jo, tady je... Evropa ke hvězdám, CDčko. CDčko. To ani nevím, že taková věc ještě existuje. A z druhé strany je to zrcátko. Dále jsme dostali cestovní štítek asi na kufr. To se nám bude hodit, jestli nás nějaký sponzor dostane do toho Chile. Další pohlednice, tentokrát sice ty samé pohlednice, ale v jiném balení. O, tady je odznak. Odznaček. ESO.
a různé samolepky, další odznáček, nádhera. Tak. Leták nabídkový s prodejem starších dalekohledů. No, nějaký si vyberem určitě a natočíme o něm recenzi. A tady je poslední nálepka. A poslední samolepka. Každopádně my Evropské jižní observatoři velice děkujeme. A velice brzy uspořádáme nějakou soutěž, ve které našim divákům, kteří budou nejlepší, seřadíme si diváky od nejlepšího po nejhorší. A těm, kteří zůstanou na nejvyšších místech, pošleme třeba pohlednici z vesmíru. Jo. Bomba, jo. Mám radost. Jo, taky. Kamaráde, super. Gratuluju. Díky. Já tam je taky. Bomba. Hoši, sorry, nezapnul jsem nahrávání. Fakt? Ty p***o. Já tě zabiju. Jiříku, absolutně zásadní věc, no? Kterou ti řeknu teďka, protože jsem dřív si na to nevzpomněl. Pojďme udělat prostě crowdfunding, ať nás lidi pošlou do toho Chile. Mhm. Natočíme ještě krátký videjko o tom. Teďka ještě tady? Asi dneska nebo v pátek. No. Které bychom připnuli na konec toho videa, nebo klidně i na začátek a pak se to... Já úplně zvlášť video, nebo ne? Nebo... Hej, doprostřed, je to nejlepší. Jo no, doprostřed. Když jsme u toho, tak prostě, jo, tam něco zmínit. Jako, napadlo mě právě, že pošleme jim pohled, jako by kdo nám třeba dá stovku, nebo já nevím, aspoň pětistovku, tak mu pošlem pohlednici z Chile. Kdo nám pošle třeba 2 litry, tak mu... Ukradnete průpisku. Tak mu ukradnem průpisku v Chile. Jo. To se říkal, no. To je dobré, hej, jo, jo. Tak prostě normálně jako a ještě, a kdo nám dá třeba 20 litrů, tak tomu skutečně ukradneme průpisku. Jo, ale. A nebude to na mobil, ale na security kameru. A bude to i s videem, jak nás vyhazují z obchodu. Fight with. A další zabírek vás vezme do police. Go wrong. A pak další zabírek vás vezou policajti. A kdo nám pošle 100 litrů, tak tomu pošleme průpisku, kterou ukladneme Klausovi.